Hola amigos, vítám vás v sauně u další epizody House Flipperu. Taky rádi přehazujete baráky, prostě strašně miluji, když můžu vzít barák a prostě ho flipnout. Jak se máte, rybičky? Jak se máte? Já vám zhasnu na chvilku. Já vím, že jste měli teďko asi tři měsíce, prostě jste měli den, teďko máte noc. Já vám zhasnu i krb, aby se neřeklo. Počkej, možná vám zhasnu v této místnosti celkově. Blik, cvak, máte noc, gratuluju. A sajk, máte zase den a doufám, že jste si tu noc užili. Dobrý, dámy a pánové, říkal jsem si, že bychom dneska mohli udělat přesně to, co jsem říkal na začátku, vlít si do studia a koupit nějaký nový barák. Úplně teoreticky jsem si říkal, že bychom mohli vlastně jako prodat ten náš starý, tu naši první kancelář, ale já nevím, jak tím mám citový pouto a prostě nevím, jestli ji můžu prodat. Bojím se, že ne, takže koupíme opuštěný dům, protože to je jediný dům, na který máme prachy, aby nám zbyly i nějaký na renovaci. Má 36 metrů. Takže by to mělo být celkem jednoduchý na renovaci, pojďme se na něj podívat. Doufám, že si z toho vydělám dost peněz na to, abych mohl dneska renovovat ještě jeden další dům. Doufám, že jo, měla by to být rychlovka. Pokusím se někomu zatraceně moc zavděčit. Takže jak to vypadá? OK, máme obrovský pozemek k tomu. OK, vzadu máme druhý východ. Jenu baráček vypadá venku v pohodě. Tady nějaký plavel, který vyházíme. OK, tak pojďme do něj zadem. Proč ne? Ono je to celkem jedno. Wow, OK, Ježíši Kriste, šváby všude. Totálně zdevastovaná koupelna. Tady, OK, tak tohle to je, dámy a pánové, tohle je totálka. Tohle je absolutní totálka. Víte, co je skvělý na jednu stranu? Ano, vy víte, co je skvělý. OK, pojďme udělat takový malý nákup. Ježíš Maria. O, ano, palivo do plamenometu, baby. Tak jo, pojďme na to. Uhu, o, můj bože, já tak strašně miluju. Tohle velice a velice efektivní. Já přemýšlím, jako jestli mi se to vyplatí prodat, protože já mám pocit, že když tohle to prodám, no, tohle. Kolik za to ani nic nedostanu. Můžu spálit šváby mimochodem? To je strašně super, že? Můžu plamenovat tam spálit kus nábytku, ale ne šváby. OK, ocelovej triceps si dáme. Tak jdeme to tady vyčistit v vozovkách. To, tak tohle bylo zatraceně rychlý, to jsem sakra neříkal, že půjde jako až takhle rychle. Inu, teď bude čas tady udělat nějaký, jo, stavební změny, řekněme. Tak jo, ten prostor nám docela prokouknu. Nemáme tady teďku žádný zdi, je to takový jako open space. Dobře, pojďme to tady ještě narychlo vyčistit. Vás vysaju, vyšmejdi. Oh, yes. Yeah, work that tool. Všichni půjdete do vaku. Tak jo, počínajte tímhle tím oknem, to tady máme celý uklizený, ale ještě jsou tady teda naprosto odporný zdi, takže pojďme ještě tohleto napravit. Tak jo, máme tady vymalováno, už to pomalu, ale jistě začíná vypadat jako nějaký obydlitelný prostory. Každopádně teď si musíme vymyslet, jak to tady rozdělíme, jaký tady uděláme zdi. Já bych se rád popravdě někomu tak trochu zavděčil. Myslím si, pojďme to zkusit přizpůsobit tady pro pana Changa. Chce jednu ložnici, chce mít kde spát, velice nenáročný 20letý student, a chce mít místo na studování blízko místa na spaní. OK, hele, to není problém, kámo. Uděláme ti ložnici, uděláme nějakou budget kuchyňku, jo. Já si myslím, že tohle to může úplně v pohodě fungovat. Co vám by the way říkal, že se mi fakt líbí tenhle druh podlahy? Už jsem to říkal. Ne, ježmene, OK, dobře, uznávám, tohle se mi nelíbí, to vypadá jak zebra. OK, tohle je asi o něco lepší, jo, to je v pohodě, dobře. Tak jo, šoupneme sem takhle jeden radiátor. Nice, tam sedne krásně. Tak jo, zkusíme to tady teda dát nějak jako co nejefektivněji. OK, já se tady s tím zkusím trochu pohrát, uvidíme, jak tohle to bude vypadat, OK. Tak jo, super, tak to přijde v pohodě, tady bych udělal koupelnu a tady budeme teda mít nějakou ložnici s nějakou asi studovnou a teoreticky můžeme ještě víc jako studených věcí dát sem. Tak jo, pojďme to udělat. Tak jo, co jsem tak pochopil, tak ten týpek má fakt rád knihovny, takže jsem mu sem dal hodně knihoven. Zatím se dostal na třetí místo v tom, kolik nabízí, ale jo, nemyslím si, že to bude úplně všechno, co tady bude chtít. Pojďme to tady ještě trošku samozřejmě vypimpit, jo, nemůže to tady zůstat takovýhle, i když to začíná být docela fajn. Myslím si, že ať si říká, co chce, tak tady prostě potřebuje opunci potřebuje doma každý, to je základ každýho bytu. Má určitě rád obrazy, tenhle jako skvělý obraz. 10 z 10. Mám fakt hodně rád tyhle ty vajíčkový židle, ty mi přijdou naprosto skvělý, přijdou mi hrozně pohodlný. A jo, tohle to mi přijde jako super řešení. Tak dáme mu tady lampičku Flex, čistě kvůli tomu, že se jmenuje Flex. Haha, weird Flex, but OK. Ať tady těch obrazů nemá málo, tak mu sem dáme tady jeden krásný obraz města. Tato lampa si myslím, že tady paradoxně může zůstat. To tady byla původně a vůbec mi tady nepřijde špatná. To mi přijde reálně dost pohodě. Lampičku tady má, takže jo, tady by měl být asi tak nějak jako spokojený. Myslím si, že tady má úplně jako všechno, co se v této místnosti chtěl. Jenom bych ji možná dal tady takhle víc nad stůl a míň nad postel. Paráda. Tak jo, pojďme zařídit koupelnu 3, 2, 1.
Teď, ok, tak fajn, řekl bych, že jsem to zařídil celkem v pohodě, nepřijde mi to špatný, přijde mi to jako docela v pohodě koupelna, máme tady klasiku, umyvadlo, záchod, nějakou skřínku, prostě kam se dáte rušníky, zubní pastu, toaleťáky, já nevím, pro mě země, o, toaleťáky, nesměj chybět toaleťáky, nikde, přece sakra, já nevím, koupili jste si někde barák, ve kterém by nebyly toaleťáky, já doufám, že ne, to by bylo šílenství, tak dáme sem obraz mušle, protože proč ne, jo, dal jsem mu sem vanu, protože, nevím, prostě všude dávám sprchu, jak jsem řekl, že pro jednou tam dám vanu, držáky na ručníky a nějaký základní koupelnový věci, jo, myslím si, že to celkem obvious. Jinak tady nechám nejspíš otevřeno, protože nevím, prostě přijde mi to fajn, že tady můžu nechat otevřeno, prostě je to takový cool. Jo, teď mi došlo, že bych mu ještě mohl koupit noční stolek, protože ten týpek čte knížky úplně všude. A nemám sem takovouhle pimp lampičku tam, oh yeah boy. Okay, nově jsem zjistil, že můžete sem dávat rolety, jo, mimochodem tohle je to, v jakém stavu je aktuálně moje kuchyně, já vím, je tady hodně kytek, ale já mám sakra kytky rád, zakažte mi je, nemůžete mi zakázat vůbec nic. Tak jo, ještě jsem dal tyhle ty kachličky do kuchyně, nejsem si jistý, jestli to je úplně ono, ale já tyhle kachličky mám fakt rád, ale je to takový experiment, uvidíme, jestli se to Alexovi bude líbit. Mně hlavně přijde praktický, že vlastně, když zašpiníte kachličky něčím při umývání, tak je to mnohem praktičtější na čištění, než když zašpiníte barevnou zeď, jo, nebo na barevnou zeď. Tak, jedny nový vstupní dveře, larida, tak a na zahradu dáme tyhle ty průhledný, přijdou moc fajn, tak typek má rád police, o, já bych mu tam rád dal tuhle, on se tam nevejde, a sakra, no bude muset, o ne, jo, ne, ono to popravdě vychází úplně přesně, ale teda, jako, hej, hlavně, že bude mít kam dát knížky, OK. Tak jo, to bychom měli, neptejte se, proč jsou jedny žaluzie modrý, to je easter egg, jo, to je easter egg. O, sakra, já nechal zaplou indukci, UX. Dobrý, tak jo, tohle bychom měli, já si myslím, že jsme hotoví, já jsem docela spokojený s tím, já bych tady v tom bytě bydlet definitivně zvládnul, jako, myslím si, že tady bude fakt levný nájem, a takže, jako, určitě si to někdo najde. Inu, dobře, pojďme to prodat, baby. Stravili jsme na tom 48 minut a dali jsme do toho 809 tisíc. Prodám to na poprvý, OK, nebudu se nikomu přizpůsobovat, vím, že by mi to určitě přineslo nějaký prachy navíc, ale. To teďko není to, co já hledám, OK? Jsem zvědavej, co se Changovi nelíbí. Není tam vůbec žádný negativní názor pro něj, dobře. A vlastně rodina Jilinku by si to vzala, ale zaplatí mi jenom o 37 tisíc víc. Jo, já to dám jemu, já to na rovinu dám jemu, on si to prostě jednoduše zaslouží. Ještě jsem mu nikdy nic neprodal. Okay, jak můžu vzít tvoji nabídku, kámo? Čiže děláte si srandu, já nemůžu vzít jeho nabídku, já musím vzít automaticky tu nejvyšší, děláš si srandu? Co? Ne. Winner, oh můj bože, na té aukce. Já to chci na Changovi, já nemůžu za to, že nemá prachy, když je chudej student, já mu chci pomoct. To je pořádný bullshit, pokud se mě zeptáte teda, ok, tak si v tom případě se naučtujeme jako vodost teda víc, jako jestli to chtějí Jelínkovi, tak budou muset připlatit. Let's go, 100 tisíc navíc chci, baby, 100 tisíc navíc, nemůžeme si dovolit zaplatit víc. Já nemám co udělat, já jsem z něj vymáčk maximum, jako, dobře, pojďme se podívat napřed a po, ok, to je v pohodě, to je solidní proměna, jak vypadá ložnice, a ok, to není špatný, já bych řekl, že docela útulný ten andělíček tam, wow, tohle je nádherný, to je 10 z 10 proměna, dámy a pánové, ok, z koupelny se stala celkem v pohodě koupelna, jo, celkově to není špatný, teda nevytrhal jsem všechny plenel na zahradě, což je trošku průšvih. Fajn, to bylo cool, za tohle jsem dostal mimochodem 3 achievementy, jeden z nich byl otevřený prostor, tím, že jsem rozmlátil všechny stěny v tom bytě. No, jako musím uznat, že tady u mě to je prostě fakt jako mnohem hezčí, jako to je asi docela obvious. Stav účtu, 1 500 000, dobře, trošku jsme si vydělali něco navíc, to definitivně. Mega by mě zajímalo, kolik by si dostal za ten dům na měsíci, to by mě fakt strašně zajímalo, ale jo, to není jako něco, co bych měl zájem dělat. Každopádně, co si teď můžeme koupit, máme 1,5 mega. O, musím myslet na to, že bych měl mít prachy na kompletní rekonstrukci, ale teoreticky bychom si mohli vzít tady dům s nezvanými hosty, nebo dům mnoha generací. Nebo dům znalce, nebo klidně dům popovodní, teoreticky bychom mohli zrenovovat úplně jako všechny, eventuálně no. Pojďme koupit dům popovodní, je to úplně jedno. Já s ním chci zkusit nějaký experiment, něco vtipného. Co kdybych ho třeba jenom uklidil a zkusil ho prodat, mě zajímá, kolik na to můžu vydělat a jak rychle. Jestli to je opravdu jako ten nejefektivnější způsob, protože já se toho nějak tak nebojím, domů na úklid, tady máme ještě spoustu a hlavně mám pocit, že nás tady čeká nějaká zábava s plamenometem. A oh, ok, spal jsem trávu. Ne, jsem nechtěl. Sakra, to je pěkně zdemolovaný barák, popravdě, ježiš, ten si toho už musel zažít. Ok, pojďme se podívat teda, jak to vypadá vevnitř. Ok, ježiši Kriste, tady to je naprosto katastrofální. Ok, máme tady hromadu dveří. Krásná koupelna, nádherný obývák, nádherná domácí knihovna.
nádherný pokoj, dobře. No a pánové, já jsem čistě jednoduše zvědavej, kolik si můžeme vydělat tím, že ho prostě jenom, jenom uklidíme a namalujeme a hodíme ho dokupy a schválně jako, jo, jak se tohle to podaří, wow, tohle je nádherný, ale tohle je jako, wow. Já jsem normálně dojatý. Zajímá mě ty herní mechaniky, jestli vlastně to, za co já dostávám zaplaceno, je to zařízení, anebo umytí, nebo jakoby co přesně vlastně je to, za co já jako dostanu ty prachy. A taky jak rychle se dají prostě ty prachy vůbec jako celkově vydělat. Musíme teda zadělat díry ve stěně, což bude teda trochu problém. Takže jich tady je, sakra práce. Jo, ok, to je evidentně tematika tohohle domu. Kde jsou úplně všude díry ve zdi. Oh god. Já, to je úplně fakt jako celý dům, už jako, dobře, chtěl jsem udělat to jako rychlý prachy, ale už tady jsem strávil prostě třeba 5 minut omítání zdí. Celých 5 minut, a purmí. Ukorem je v tomhle veliku sakra hodně sádry, zatím jsem s ním omítnul úplně celý dům. Jsem si říkal, jak je to možný. OK, čekal jsem, že to bude fakt jako 10 minutovka a myslím si, že už jsem tady solidní třeba jako půl hodiny možná. Spravuju tady všechno, já mám pocit, že jako za tenhle dům bych měl dostat strašnou hromadu peněz jenom kvůli tomu, co tady udělám za opravy, uvidíme. Jako pořád to je rychlý způsob jak na prachy, pořád to jsou takzvaný rychlý prachy, ale jsou trochu pomalejší, než jsem čekal, že budou, jestli mám být upřímnej. Skvělý, dámy a pánové, já se snažím smontovat radiátor a prostě to nejde. Prostě to vizuálně není možný. Dobře, dámy a pánové, mám pocit, že jsme hotoví, mám pocit, že jsem každou místnost tak nějak hodil dokupy. Pojďme se podívat, za kolik se to na to dá prodat. Myslím, že je to všude umytý, takže uvidíme, kolik se dá získat potenciálně. Oh, počkej, sakra, my ještě musíme. Oh, ne. Musíme zadělat ještě díry zvenku, sakra, ale rychle. Je, musíme to ještě spravit zvenku. Bojím se, že zvenku to nemůžu potom jako nějak namalovat, nebo můžu? Počkat, já můžu? Já můžu malovat domy zvenku, to si děláte srandu, já jsem se tohleto dozvěděl až teď. BTF, no to si děláte srandu, to mění strašně moc věcí. Wow, ok, no jenom mě zajímá, jak by tenhle ten dům vypadal, kdyby byl celý ve dřevě, jenom jako jsem takovej mírně zvědavý, protože jo, je to můj experimentální dům konec konců, takže proč to celý neskusit, že jo? No, pokud se zeptáte mě, tak jo, zastavili by mu to neslušelo. Kdyby ten zbytek nebyl bílý, tak je to v pohodě, ale takhle takový meh. Jenom dobře, pojďme ho prodat. Fakt, zpracovali jsme na něm 25 minut dohromady, to není zas tak hrozný, dobře. Koupili jsme ho za 1 200 000 a rodina Hajku mi za něj chce dát 1 000 000, OK. O, už jsem doufal, že to budu moc dát Changovi, sakra práce, OK. Kolik je topka? 1 690 000, 1 706 000, my jsme si vydělali 500 000 prakticky za nic, to je fakt hodně, ok, jasně, on chtěl ložnici, blablabla, spousta jako oddělenou kancelář, jasně, chápu dolade, je mi jasný, že by mi nabídnul mnohem víc, kdybych mu dal tu ložnici a podobně, ale můj vnitřní takovej jako greedy guy mě nechce nechat prodat, protože já vím, že bych z toho mohl dostat ještě mnohem víc. Víte co, kolik bude muset zaplatit? 42 000, ale on chtěl ložnici a kancelář, já věřím, že mu to budu moc zařídit, ok, a pak velice rychle. Jako velice rychle. Postal italského milance, OK. OK, máme ložnici, paráda. Psací stůl. Skříň. Židle, domácí knihu, na sakra, jak se dělá kancelář. Dobře, strávil jsem na tom asi o 5 minut víc, pojďme se podívat, na kolik se nám ta cena posunula tečko. Myslím si, že cena to podstatně víc jako vyplatí, dá tam fakt jenom úplně ten, já jsem tam dal jenom základní nábytek, který mi definoval ty místnosti. Nechci, abyste viděli, jak to vypadá, absolutně nechci, abyste to viděli. OK, vypadá to, že Dolan Trask už nebude nejvyšší, OK, 520 000 místo původní ceny. To se nám asi kvůli těm 100 000 ani nevyplatilo, ale pojďme ještě zkusit smlouvat. Jo, nebudu to teď tolik přestřelovat, řekneme si třeba o 120 000 navíc, co už nám taky nemusí dát, nechci po nich za stolik, OK. Já si myslím, že je to strašný gamble, přijímám vaši nabídku, OK, 650 000, super, ale poměrně rychle, do půl hodiny jsme si vydělali 650 000, což jako vůbec, ale vůbec není špatný. OK, na tohle se nechci dívat, ne, ty obrázky nesmíte vidět, ne, abort. No, za necelý 2 hodinky jsme si vydělali přes 1 000 000, takže teďka máme 2,1 milionu. Což jsou solidní prachy, myslím si, že teďka už máme na nákup nějakých zajímavých domů. Teoreticky příště můžeme rekonstruovat dům a automobil. Jo, v této sérii už mám fakt hodně epizod, zajímalo mě, jestli by vás ještě zajímaly další, můžu samozřejmě tady zkusit rekonstruovat nějaký domy. Můžete mi vyzkusit napsat nápady, protože já definitivně žádný nemám, já jsem nekreativní, OK, nevím, jestli si to všimli za těch 2200 videí, ale jo, kreativita není moje silná stránka. Když mi napíšete, jak bych měl třeba rekonstruovat do jakého stylu nějaký dům, tak se o to můžu pokusit, můžu třeba předělat
dělat dům někoho slavného, nebo se jako, jo, co vás napadne. Každopádně můžeme dělat i tyhle ty zakázky, kde rozhodujeme. Jo, asi tak nějak, co by zajímalo vás nejvíc. O, pokoj pro hráče, vidíte to? Každopádně dámy a pánové, budu moc rád, když mi tady zanecháte palec hore, mějte se krásně a zatím čahoj!